My jsme rádi, že vás vidíme. Děkuju, děkuju. A hrozně nás mrzí, že nejste na tom rádi. No, to někomu jinému. To nás moc mrzí. A s našimi dětmi, tak tady na vás čekáme. Jí, kolik dětí máte tady? To je bezvadný. V Brnovicích je dobrá voda. Aha, znáte, ano. Tak to je hezký. Tak, děti, řekněte dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Nazdar, děti, ahoj.